Dnes máme na naší škole výjimečného hosta, pana Marka Výborného, který je ministr zemědělství. Se studenty diskutoval o budoucnosti českého zemědělství, ekologii a moderních technologiích. Jaké otázky studenti položili a co se dozvěděli, to vám ukážeme v dnešní reportáži. Po krátkém setkání s vedením školy se pan ministr spolu s doprovodem přesunuli do auly, kde ze studenty proběhla žhavá diskuze o aktuálních tématech v zemědělství. Následovala návštěva prostoru praktického vyučování a školních skleníků. Celou návštěvu zaznamenával tým naší studentské televize, za což si odnesl i pochvalu celého doprovodu, včetně pana ministra. S panem ministrem přinášíme exkluzivní rozhovor. Takže, pane ministře, po společné debatě bych se vás ráda ještě zeptala na pár doplňujících otázek. Jak vzpomínáte na svá školní léta? Vzpomínám rád, byť jsem neabsolvoval zemědělskou školu, ale gymnázium a potom vysokou školu, tak škola, byť to samozřejmě někdy byl hrozný oprus, tak ale mi dala strašně moc do života a já doufám, že to dává i vám. A jaké zkušenosti byste nám mohl popsat ze svých učitelských let? Kvalitní školu dělá dobrý ředitel a když jsem tady měl možnost projít jak školu, tak školní statek, tak tady vidím, že paní ředitelé opravdu jsou asi lidi na svém místě. Školu dělá také dobrý učitel a pak samozřejmě studenti, kteří tu školu berou vážně a směřují k nějaké své profesní dráze. Čili moje zkušenost je taková, že vždycky je strašně důležitá komunikace mezi studentem, ředitelem, učitelem, tak to bych vám přál, aby vždycky fungovalo. Problémy jsou, ale problémy jsou to, aby se řešily a důležitá je ta komunikace. A završila bych to otázkou, co je pro vás největší inspirací při výkonu vaší práce? Největší inspirací jsou možná právě ty výjezdy do terénu. Já se snažím být na ministerstvu co nejméně a navštěvovat zemědělské podniky, farmy a pokud navštívím, a školy tady taky mimochodem, a pokud navštívím právě místa, kde to opravdu funguje, tak je to ta velká inspirace pro moji práci a nakonec je ta důležitá zpětná vazba. Nemůžete věci rozhodovat jenom od stolu s úředníky, ale musíte mít tu zpětnou vazbu z terénu a o to se snažím. Takže děkujeme za váš čas, pane ministře. Já moc děkuji za návštěvu, za to, že jste mě tady provázeli, nejenom celý ten tiskový tým, ale i za tu besedu s vašimi spolužáky. Bylo to skvělé, ať se vám daří a úspěšný školní rok přeju. Děkujeme. Díky.